Já jsem se vlastně po příchodu z vojny nějak krátce seznámil s Pavlem Trnavským, ostatně na inzerát. Na sloupě byla cedulka, hledáme baskytaristu, tak jsem tam zavolal a vlastně s Pavlem Trnavským jsme potom založili ještě s Jirkou Jelínkem Expanzi. Nejdřív jsme hráli v podstatě takhle ve třech, pak tam ještě byl Slobodan Popovič, který je dneska v Kanadě. A hledali jsme prostě ještě druhýho kytaristu, jo. A nemohli jsme furt nikoho najít, s nikým jsme furt nebyli spokojení. A pak jsme objevili prostě úplně náhodně mladýho kluka, ale talentovaného Michala Pavlíčka. V podstatě tenkrát Jirka Jelínek učil Michala Pavlíčka rockovým grifům, že jo, na kytaru, protože on sice uměl hrát na klasickou španělku, že jo, ale na elektrickou kytaru se hraje zase jinak, že jo, což zase Jirka Jelínek uměl velmi dobře. Byl to, si myslím, jako opravdu vynikající hráč, který mě velkým způsobem v těch 16 ovlivnil. Protože jsem chodila s Jirkou Jelínkem, tak jsem chodila prostě s ním. Ale tak vždycky, když tam bylo spoustu perkašnů, tak když mě nechali, tak jsem do něčeho tam bušila. No. Já si myslím, že tam to byla jako taková docela pohodová skupina, hodně se zkoušelo. Tak jednou, dvakrát týdně a pak zase celý víkend, takže tam byla strašně fajn pohoda. Vlastně na Mlejnce jezdilo, všechny prázdniny. Za Příbramí byl Mlejn, kterým byli mládenci delších vlasů, volných názorů, zdravých a který prostě měli rádi muziku. Že? Praze pořád nějak zavřený a kontrolovaný, takže tam najednou prostě v prostředku nějakého polného lánu máš Mlejn, nikdo tě tam nekontroluje. Prostě se tam pořádali určitý jam session, a takový ty muzikantské dýchánky. A někdy je zajímavý, já sám si pamatuju, že jsem si tam dokonce zažemoval tenkrát, to tam zkoušelo ETC, takový to jedno z prvních ještě s Jelínkem a Pavel Trnavský, že jsme tam žemovali, hráli jsme nějaký blues. Vím, že tam zkoušeli i ty Expanze, který právě hrávali taky ty Captain John. Zaprvé teda si tam jezdilo hrát, to byl takový důvod hlavní, a pak na dovolenou. Někde na dovolený jsme nebyli ani jeden den, tam to bylo silný. Jak ten jazz rock byl na postupu a jak my jsme za ním furt tak jako pokulhávali, tak jsme furt ještě hledali další nástroj, že jo, třeba Láďa Dědek tam hrál na trombona, na klávesy, ale do toho zpěvu to nebylo ono a z nás nikdo nebyl takový zpěvák, aby prostě to utáhl a to myslím, že byl jeden z důvodů takového tvůrčího tápání, jak se říká, a z následného rozebrání Expanze do profesionálních souborů. Že?